Myslím, že se zlomilo v přesnosti. No. Soupeř sice do toho nastoupil velice dobře, aktivně, byla skvělá kulisa, myslím si, že jakoby skvělý pohárový utkání tady v tom. Po té tečované střele a tyčce, že se celkově jsme se uklidnili, celý ten první poločas byl velice kvalitní z naší strany. Prostě jsme akorát neproměnili 4 velice kvalitní situace po sobě. Jo. To prostě asi, nemyslím si, že by to s náma nějak zatřáslo, ale prostě mohli jsme se s tím sklidnit. Ten zápas jsme mohli v prvním poločase rozhodnout. Změně se nestalo a ukázalo se, že prostě opravdu pohárový zápasy mají jakoby svoji atmosféru a svoje takovou jinou kulisu a jinou atmosféru, asi jinak to popsat nejde. A soupeř tím víc, jak Šamorín, nechci říkat soupeř, to je jako Šamorín skvěle vycítil jako svoji příležitost a prostě to rozhodl. My jsme dokázali skvěle zareagovat na ten první gól. Věřili jsme, že to zvládneme. Ten závěrečný tlak nebo i ty standardní situace, možná to chtělo i od rozhodčího malinko jako lepší přesnost třeba u té standardky, která byla vyblokovaná. To je ale otázka potom už polemiky, na to se vymlouvat nechceme. My jsme měli první své šance, my jsme je nedali a pokud nedáte taky příležitosti, jaký jsme měli, tak nemůžete vyhrát žádný zápas. Takže gratuluju Šamorinu, byla skvělá kulisa, takže určitě si to zasloužili. No, tak já si myslím, že ti hráči nehrou poprvé pohárový utkání. No, my jsme se bavili o tom, že opravdu má to zvláštní atmosféru, hraje se to na jeden zápas. Ten tým prostě chce udělat nějakou senzaci, jde za tím, což je naprosto skvělé. A to si myslím, že je podhoubí toho poháru. A prostě my se s tím musíme poradit. Prostě jsme prvoligový tým, ti hráči jsou většina těch hráčů jsou reprezentanti, prostě takovou nervozitu takových utkání, které jsou na jeden zápas znají a je potřeba, aby se s tím srovnali a vyhráli. Prostě proto není určitě způsobem žádná nějaká omluva. To je prostě skvělý výkon na proměnění šanci Šamorina a my jsme neproměnili a prostě v tom jsme prostě propadli. Takže pak je těžko o tom dál polemizovat.